Malička, Japonka, Žijící v Itálii, Džunžu, Noda je na prvním místě. Vteřinu a 60 až je na místě páté, ale opět jako včera. Jsou tady samozřejmě oba, jak také jinak, čili včera výborný výsledek, dneska zatím průběžně taky. Máme černo-oranžovou plavinku.
skončil, čili pojďme na první minutu nejlepším velkou velký srdcař brněského motosportu. A kdyby tady s námi mohl být, chtěl bych určitě velkou radost. Co má světa má 2-0 a pomalejší. Tak, Mirokonovka stále číhá a to má jsem SM. Je to jednoduché hlavní. Nejtěžší souboj, které vidíme, je teď 10. 11. místo. Na 10. 340 Antonín Herbeck, na 11. s 9. András Putner. Mezi nimi je nejmenší odstup ze všech, kteří se v téhle chvíli dohání po dráze Brněnského zadovou kruhu. A tolik je zatím stále ještě 18. No a potom, ale pozor, to dobrý také Pavel Sovička a...
A na počest vítěze slovenská státní hymna. A třeba... Jetzt schön.